Ahoj všem, vítejte u dnešního videa a dneska by to bylo takové rychlé informační video a hlavně vyhlášení giveaway. Giveaway jsem prodloužila o týden, tudíž končila 8.9. A já jsem vylosovala 3 výherkyně, mám tady pro ně připravené balíčky, potom je budu kontaktovat a domluvím se s nima na způsobu vlastně poslání a půjdeme rovnou na vyhlášení výsledku, ne? A první vítězkou je Nela Benedeková, která mi napsala do komentářů: Ahoj, odebírám tě už celkem dlouho. Mám od tebe strašně ráda nákupy a třeba video o té ledové kávě bylo super. Chtěla bych od tebe vidět Get Unready With Me a třeba pranko, měj se hezky. Tak já moc děkuju za tenhle ten komentář, jinak určitě nějaké takovéhle video plánuju. Pranko spíš ne, na to nejsem moc jako stavěná, moc to neumím, takovýhle srandy jako přes mobil, to spíš jsou na to kamarádi. Tak a pro Nelu tady mám CC Cream od Avonu, potom můj oblíbený Dermacol pudr, Avon Super Shock řasenku, Tapered Stipple Brush od Elfu, vzorek šampónu od značky Veleda a potom Milka karamelová tyčinka. Tak doufám, že se ti tady ty věci budou líbit. A půjdeme rovnou na druhou výherkyni. Výherkyně číslo 2 se jmenuje Simča Jakubská a tam mi napsala: Objevila jsem tě tímto videem, jsi sympatická, tvá videa jsou super. Moc mě baví videa třeba Do It Yourself a na tvých videích se mi líbí, že mají dobrou kvalitu a že jsi vtipná. Tak já moc děkuju. A ty ode mě, Simčo, vyhráváš Rior pleťové čistící mléko, potom znova šampon od značky Veleda, řasenku Miss Sporty a Avon Matting Foundation. Jako zákusek tady pro tebe mám tady toho karamelového tofíka. Tak doufám, že se i tobě bude tady ten balíček líbit a jdeme na poslední výherkyni a tou je Nicole Černá. A Nicole mi napsala: Odebírám tě, nejvíce mi líbí hauly a vlogy, chtěla bych vidět víc kosmetických videí, například nějaký tutoriál. Určitě nějaký tutoriál plánuju, na to se určitě můžeš těšit. A pro tebe tady mám lak od značky Kiko, potom od Avonu Clear Skin Professional je to krém na akné, potom od Kiss My Face antistresový shower gel, potom tady mám ještě vzorečky, kondicionér, šampon od značky Nivea a něco na závěr, tady tu tyčinku od Maoam, tak doufám, že ti bude chutnat. Tak tady to by byly teda výherkyně, celkem se vás přihlásilo 94, za co jsem strašně ráda. Nicméně děkuji všem za vaše komentáře, strašně moc mě potěšili, opravdu jako byla jsem tím nadšená, strašně ráda jsem si je četla a doufám, že vám splním vaše přání. Akorát, že teďka s tou školou to bude takový složitější, videa nebudou zas tak často, jelikož se opravdu musím trošku věnovat i té škole, ale nicméně budu se snažit všechny vaše přání prostě splnit. A doufám, že i tady to informační rychlý video se vám líbilo a uvidíme se zase u nějakého normálního dalšího. Mějte se krásně.